Dobrý večer, vážení milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv, protože dneska máme neděli, 8 hodin večer, 22.12.2019. Za dva dny bude Štědrý den. A letos jsou to vlastně takové vánoční komentované zprávy. Samozřejmě, že vedle mne sedí neúnavný Vladimír Kapal, co se týká vysílání, teda podotýkám, jinak je únavný dost, ale tak, to je jenom tak na okraj. Takže, Vladimírku, dobrý večer, já tě tady vítám. Ahoj. Máš radost, veď? To teda já, protože jsem byl dneska honěný jak nadmutá koza. No, vzhledem tomu, že já jsem byla asi jako 10 nadmutejch koz, tak seš na tom docela dobře. To skóre ve prospěch tebe hraje docela jako dobře. Já tě závidím. Ne, je to opravdu náročné. Takže vážení, milí posluchači. Proto já nemám rád Vánoce. No já je mám ráda. Asi proto, že tě můžu honit. Byť jen tak málo, Vladimíre. Jako, jsou to Vánoce, musí být přece jenom trošku ta atmosféra doma taková, že všechno uklizený, nemusí to být úplně pintlich, ale Vánocům to... Ale ono to musí být pintlich, právě. Vánocům to je no, tak jako co, tak vánoční stromeček je ozdobený, napečeno je, tak ještě zítra trochu a pak už ten Štědrý den, doufám, že bude v klidu. Hold dva dny před Vánocemi, ten klid asi není tak... Takže já si vlastně tady u těch komentovaných zpráv odpočinu, ale nebudu zdržovat, jdeme na věc. První zpráva je velice důležitá a je to o tom, že stále se otevírají dějiny a mění se. A pak, když náhodou se otevřou utajené spisy, otevřou se sejfy, kde jsou dokumenty z doby před 75 lety, tak se některé státy i diví a nelíbí se jim to, když mají slyšet pravdu. A my se podíváme na zprávu ze Sputniku. Poláci zkritizovali Putinova slova o rozbití Československa v roce 1938. Nyní přišla odpověď z ruského ministerstva zahraničních věcí. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová okomentovala prohlášení polského rezortu zahraničí, které obvinilo Rusko ze zkreslování příčin druhé světové války. Prohlásila, že právě Varšava mnoho let podkopávala vzájemné vztahy s Moskvou. Cituji, agresivní retorika bourání pomníků, bojovníků s fašismem a iniciativa přijetí protiruských sankcí Evropskou unii jsou toho jasným důkazem, řekla diplomatka Zacharová. Ruský prezident Vladimír Putin na tiskové konferenci, která se konala dne 19. prosince, připomněl, že sovětská vojska vstoupila do Polska poté, co polská vláda ztratila kontrolu nad svými ozbrojenými silami a nad tím, co se děje na území země. Zdůraznil, že se polská vláda v té době nacházela někde v okolí polsko-rumunské hranice a s nikým na toto téma nediskutovala. Na schůzce prezidentů zemí SNS Putin také předložil údaje o tom, co polské úřady učinily, když Německo začalo uplatňovat nárok na část československého území. Současně s Německem požadovali podíl na kořisti. Požadovali, aby jim také byla předána určitá část Československa, uvedl Putin. Polské ministerstvo zahraničních věcí ke slovům ruského prezidenta uvedlo, že jeho výroky vzbuzují obavy a údiv a představují falešný obraz událostí. Varšava totiž již několik let zastává názor, že Sovětský svaz v roce 1939 zaútočil na Polsko stejně jako hitlerovské Německo. Za jeden z důkazů viny Sovětského svazu v Polsku považují podepsání sovětsko-německé smlouvy o neútočení, takzvaný pakt Molotova-Ribbentropa.
který byl uzavřen dne 23. srpna 1939 v Moskvě. Obsah smlouvy neodporoval článku mezinárodního práva a praxi uzavření mezistátních smluv. Současně byl podepsán tajný dodatečný protokol obsahující rozdělení sfér zájmu Sovětského svazu a Německa. Do zóny vlivu Moskvy se dostala část Pobaltí, západní Bělorusko, západní Ukrajina a Besarábie. Evropská hranice Sovětského svazu tím byla posunuta na západ. Podle vojenských historiků umožnil tento pakt Sovětskému svazu získat pauzu na přípravy k válce, posilnit průmysl a zvýšit početní stav Rudé armády. A Němci byli na začátku velké vlastenecké války nuceni útočit ze vzdálenějších pozic. Díky tomu se Sovětskému svazu podařilo včas evakuovat na východ své průmyslové podniky a dodatečně zmobilizovat četné divize, jež pak zadržovaly armádu Wehrmachtu u Moskvy a Leningradu. Kromě toho, jak poukazují odborníci, odvrátila sovětsko-německá dohoda o neútočení válku Japonska proti Sovětskému svazu, poněvadž Tokio bylo nespokojeno s rozhodnutím Berlína týkající se podepsání tohoto paktu, a to bez ohledu na názor japonské strany. Polsko-ruská skupina pro řešení komplikovaných otázek byla zřízena v roce 2002 během návštěvy prezidenta Vladimíra Putina v Polsku. Skupina měla za cíl vysvětlit v uvozovkách bílá místa ve dvoustranných vztazích v kontextu historických událostí bez jejich politizace. Činnost této skupiny byla fakticky ukončena v roce 2015, když ji opustil její šéf z polské strany profesor Adam Daniel Rotfeld. V únoru roku 2017 bylo oznámeno, že polské ministerstvo zahraničních věcí hodlá činnost skupiny obnovit. Iniciátorem byl polský velvyslanec v Rusku Włodzimierz Marciniak. V březnu roku 2017 se tak ve Varšavě konala akce věnovaná obnově činnosti polské části polsko-ruské skupiny pro komplikované otázky. Ministerstvo zahraničních věcí Ruské federace učinilo později prohlášení, že obnovení práce vzbuzuje otázky a že Moskva nevidí smysl v částečném přístupu k obnovení dvoustranného dialogu s Varšavou. Takže Vladimíre, tolik jenom k doplnění. Ty jsi o tom měl několik pořadů tady, takže jsi člověk fundovaný, jak se k tomu vyjádřit. Já tady neslyším nic o tom, že se Poláci sice podivují, ale vůbec nekomentují to, že vpadli do Československa a že tady ukradli kus území. Ano, o tom se vůbec nezmiňují. Ano, ukradli Těšínsko, dokonce v tom cyklu druhá světová válka to tam popisuju podrobně, včetně výpovědí tehdejších účastníků, československých vojáků. Tak oni na nás vtrhli, v podstatě nám zabrali to území okamžitě s tím, jak sem šli Němci. Jo, a ještě předtím, takže tam o tom taktně Poláci mlčí. Stejně tak taktně mlčí o tom, a dnešní historici, kteří pokrucují tu historii, jak si správně řekla, tak mlčí o tom, že už ve koncem 20. a ve 30. letech podobný pakt o neútočení, by se dalo říct, tak podepsala Velká Británie, podepsala to Francie, podepsalo to ono zmiňované Polsko a další státy, například pobaltské státy. A myslím si, že ještě někdo v Evropě. Sovětský svaz tehdejší to podepsal až jako poslední. A o tom se tady nehovoří. Stejně tak se tady nehovoří o tom, že Poláci maršálem Pilsudským vtrhli do Sovětského svazu a porazili tam několika bitvách tehdejší nedokonalou a špatně vycvičenou sovětskou armádu a Rudou. A dostali se téměř až k Moskvě a za nimi bylo podle některých historiků 60, sovětská nebo dneska ruská strana říká 80 tisíc mrtvých, zavražděných, kdežto Poláci se ohrazují a říkají, že jich nebylo 80 tisíc, ale jenom 60 tisíc. Jo, takže statistika. To spočítejme a okamžitě mají na tapetě Katyň,
jenomže ona ta Katyně, tady mám v ruštině, sice mám tady materiály o Katyni, tak na tom vyvražování těch polských důstojníků a inteligence, tak na tom se v té Katyni, to byl sběrný tábor, ano, paní, tak tam na tom se podělili nejdřív Němci a potom, když byli Němci ustoupit, no tak samozřejmě Rusové, protože oni to taky jako se to omluvili, nelžou o tom, nebo nezatloukají to. Teď už, dřív to zatloukali, protože to bylo z důvodu v podstatě, že se tam chystal puč proti té okupačníni ruské moci nebo sovětské moci tam. A takže to dělali stejně, jako to dělal Pilsudský a další i za té druhé světové války ty Poláci. To samé, nemluví se vůbec o tom, jakým způsobem oni nás tady, ty Poláci, přepadli, protože v podstatě oni zabrali nejenom Těšínsko, ale oni zabrali i část Tater a slovenské území, a to tak, že například vybíjeli nebo začali střílet do našich financů a pohraničníků a dokonce tam připravovali ozbrojený ten obrněný vlak, který tam čekal na tom Těšínsku, tam čekal v tom, jak se říká, v díře ve zdi, tunelu. Tunel. V tunelu. A nevyjel jenom proto, že nás mezi tím začali obsazovat, tak už to mohli dělat bez jakýchkoliv válečných operací. Takže ano, tady se pokrucuje historie. Oni nám část toho území museli po válce vrátit, ale část nám nikdy nevrátili. To se taky o tom neříká. Takže a co se týče toho útoku, když tam šli z jedné strany Němci a z druhé strany Sověti, tak Sověti se zastavili na linii, které se říká Curzonova linie, a platila tam od doby konce první světové války po době Brest-Litevského mlýnu a později. Takže dál nešli ti ruský vojáci. Nicméně tady se naprosto vůbec nehovoří nic o tom, že Beckova vláda do posledního dne, ještě 24. a já o tom mám tady dokumenty, ještě 24. srpna 1939, to znamená 6 nebo 7 dní, týden před tím, než tam útokem, to už měli připravený vojenský ty na hranicích, tak ta Beckova vláda zaslala Hitlerovi notu, kterému opět nabízela spojenectví a společný útok proti Sovětskému svazu. Jo, tu knihu tady, tyto výši, jej tady máme, je to kniha, která popisuje v podstatě jenom přepisuje veškeré dostupné diplomatické nóty a jednání, které předcházely druhé světové válce. A tam z toho jasně vyplývá, že ještě týden před napadením Polska se Beckova vláda snažila domluvit se s nacistickým Německem na spojenectví a společném útoku proti Sovětskému svazu. Tak co se divějí? No a Němci jimi pohrdali. No, Němci jimi za prvé pohrdali, za druhý oni už předtím měli vypracovaný plán na genocidu a zničení Slovanů, a Poláci byli Slovani, taky měli vybít. A tak na to samozřejmě nepřistoupili. Na tu poslední notu ten Hitlerův štáb, hlavní stan, ani neodpověděl, ale předtím odpovídali vždy výhybavě. Ale říkám, těch not tam bylo asi 5 celkem, který se snažili se spojit Poláci s nacisty a společně jako spojenci zaútočit na Sovětský svaz. Takže se vůbec nedivím tomu paktu Ribbentrop-Molotov, a znova opakuju. Měla to v Anglie, teda Velká Británie, měla to Francie, mělo to pobaltské státy, mělo to i Polsko. Asi a to je v pořádku, to se nepočítá. Ale to už se tady dneska neříká. To je právě ten dvojí metr. Ano. Nehledě na to, že Poláci mají hegemonistické takové znaky v tom
národě. Oni čím jsou silnější, tím si víc dovolují. Vem si to po hadráku 89. Já jsem tady zaslechla, že opět tam byly nějaké hraniční spory, kdy Poláci prostě si nárokují určitou část. A my jsme národ, který velice ustupuje a je skutečně naivní tady v tom, ty svoje hranice a svoje nároky neuplatňuje. A vlastně je to bráno z naší strany, že, jako, že, to, že je to slabost. Je to slabost vůči ostatním. A já si myslím, že tady má platit já pán, ty pán, je takovýhle přístup. Ale... A podívej se, oni Poláci vždycky někomu musí lézt do řitě. Před válkou to byli Němci a teď jsou to Američani. Vlastně se to neustále opakuje. A čím jsou si jistější v kramflecích, tím víc opravdu ty hegemonistické rysy se tam projevují. Tak ono to nebylo jenom, to ono to poslední jednání byly už, mám takový den kolem roku 2000, kdy opět Polsko vzneslo nároky na část našeho území a dokonce tehdy jsem v novinách psal a citoval jsem dvě smlouvy, které ty hranice stanovily. Nejdřív to byla smlouva, která v podstatě byla hned po válce udělaná, tu oni zpochybňovali, ale potom Československo a Polská lidová republika podepsali v roce 1954 opětovnou smlouvu o neměnnosti hranic mezi Polskem a Československem. A stejně část toho Těšínska, máme Český Těšín, Polský Těšín, ano. Předtím to bylo Český všechno, ano. Nebo Československé, Československé, tak jsme to nikdy nedostali od nich zpátky a tehdy se, vím, že se dohádovalo naše ministerstvo zahraničí s Polským, že ta smlouva, oni si totiž tvrdili, že ta smlouva v tom 46. roce byla pod nátlakem a za účastí ještě ruských vojsk a takovéhle věci, ale tam se citovala i ta smlouva z roku 54, když už na území jak Polska, tak Československa ty ruské vojska nebyly u nás, Rusové odešli v listopadu 1945 a z Polska do konce roku 1945 taky odešli. No tak já bych tady viděla, že právě my spíš bychom si měli nárokovat od Polska. Část tak ono se tady potom ještě jednalo později, mám tak dojem, že to bylo okolo 2008, tak další byly tady takové rozmíšky územní a to bylo takzvané, Poláci to nazvali zarovnání hranic. Ano, jo, protože ta hranice není rovná a my jsme na to tehdy nepřistoupili naštěstí, protože jsme tvrdili, že tím zarovnáním hranic by se do polského území dostalo asi šest obcí, které jsou v těch výklencích a tím, že by to zarovnali, no tak by ti Češi se museli vystěhovat anebo by se dostali do Polska. No, jak jsem říkala, čím jsou si Poláci jistější v kramflecích, tím více dovolují. A jedná se i o to, jakým způsobem hospodaří právě poblíž hranic našeho státu, kde tam mají... nějaké doly, mají tam uhelné elektrárny a podobně a další věci, kdy teda skutečně to jejich hospodaření se potom dotýká i tady u nás. Ale nejenom hospodaření jejich, Soni. Tady je horší věc. Existují tady světové normy. Na to existuje, to podepsalo OSN, že nesmí žádný stát produkovat výrobu, která by negativně ovlivňovala sousední stát. My tady jsme si kdysi stěžovali na ničení Krušných hor, ale proč? No protože vanou především západní větry a chodili tam ty větry kyselé. Vanuli tam. Foukali. Taky. No. A co jsem řekl? Vanuli, foukali. A... Já jsem řekl, no, že tam vanuli. No. A tady teď v současné době zrovna oni chtějí otevřít další hnědouhelný revír, který by ovlivňoval už české spodní vody, že jo, tam v té oblasti. Naši to nechtějí. A přitom jasně, to je podepsaný v podstatě OSN taková norma, že to nemůžou dělat.
No a oni tvrdošině, že na to mají právo. Tak uvidíme, jak se to bude v Polsku vyvíjet. Tohle to není u konce ještě to otvírání toho dalšího rozšiřování toho jejich černohorného dolu. Jasně, ono je toho víc, ale toho víc. My jdeme na další zprávu a podíváme se, co se děje v Trikoloře. Šéf Trikolory Václav Klaus mladší se na svém Facebooku svým sledujícím svěřil s tím, co musí v tomto předvánočním čase řešit za nepříjemnosti. Na jeho hnutí totiž bylo podáno trestní oznámení, a to v souvislosti s hlasováním o vládním daňovém balíčku. Český politik se na sociálních sítích svěřil s nepříjemnou novinkou, ale uvedl, že si takové chování nenechá líbit a podnikne jisté kroky. A budu ho citovat. Hezké Vánoce, Trikolora míří zůru přes 5%, už na nás dávají trestní oznámení, tak půjdu den před Štědrým dnem k právníkovi, protože takové svinstvo si jen tak nedáme líbit, že jsme nehlasovali pro vyšší zdanění kurzových sázek. Jasně, že ne, jsme pro nižší daně, ne vyšší, i u alkoholu, cigaret, nemovitostí, u všeho. Vždyť je tady toho jen na Facebooku kvanta, jak o tom mluvím. Dokonce jsem to dal jako slib voličům před volbami, že nepodpořím nic, co zvyšuje daně. Navíc mi hlasovali i proti celému vládnímu balíčku jako celku, protože zvyšujeme daně, shrnul syn ex-prezidenta České republiky tento v uvozovkách trestný čin. Vladimíre, to bude zajímavé, protože se to týká věci, kterou jste řešili i na komunální úrovni. Tak a já jdu teda to dočíst. Následně se vyslovil k finančnímu daru, který vyvolal diskuzi. A dar, jasně, pan Valenta nám dal dar na transparentní účet. Podporuje Trikoloru od počátku, byl účastníkem ustavujícího sněmu. Vysvětlil k tomu daru. V závěru příspěvku dokonce připustil, že je možné, že ti lumpové to trestní oznámení ani nedají. Takže to byla jenom výhruška. Podle jeho názoru by totiž mohlo jít jen o zastrašování větších sponzorů ve stylu v uvozovkách podpořte Trikoloru, uděláme vám mediální peklo. Tak my víme, že pan Valenta vlastní Parlamentní listy. Podpora od uživatelů. Politik se však dočkal podpory ze strany svých sledujících. To je jasné. Bojí se vás, jdete jednoznačně nahoru, komentovali tuto skutečnost lidé. A i další lidé se snažili Klause juniora podpořit. Doufám, pane Klauzi, že jim všem pořádně nakopete p hvězdička del. To, co dělají, je jen kopání nohama kolem sebe, protože konečně narazili na někoho, kdo se jich nebojí. Děláte svou práci opravdu dobře, jsem rád, že se konečně našel někdo, kdo se nebojí naplivat jim do ksichtu. Well done, vzkazovali mu. Někteří Klauzovi mladšímu dokonce radili, aby vše nechal až na příští rok a nekazil si tak svátky. Nedávno se na internetu objevila informace, že se Martin Svoboda ze spolku Občané proti hazardu rozhodl podat na Trikoloru trestní oznámení, a to v souvislosti s hlasováním o vládním daňovém balíčku. Naráží tím na skutečnost, že Klaus a Majerová jako jediný z nezařazených poslanců při prvním hlasování k vládnímu daňovému balíčku nezvedli ruku pro pozměňovací návrh Romana Onderky a Jiřího Dolejše. Právě tento návrh zahrnoval zvýšení sazby daně z příjmu pro provozovatele heren z automaty o 3 procentní body, tedy z 35 na 38%. Návrh nakonec i přes doporučení rozpočtového výboru sněmovnou neprošel. Klaus mladší ale s tímto nařčením Svobody nesouhlasí. Zmiňme i to, že syn ex-prezidenta České republiky nezvedl ruku ani pro kontroverzní návrh vládního poslance Ondřeje Veselého, jenž se stal součástí vládního balíčku. Proti hlasoval přesto, že v říjnu tvrdil, že s výrazně vyšším zdaněním loterií souhlasí. I přesto ale Svoboda na oznámení trvá. A Svoboda si navíc myslí, že přání lobbystů vyšly vstříc nejen Klaus mladší a jeho ex-kolegyně z ODS, ale i lidovci Pavel Bělobrádek a Marek Výborný. A podíváme se, co říká
Klub KDU ČSL byl domluvený, že bude jednoznačně podporovat návrh Romana Onderky. Měli to dokonce ve svém hlasovacím manuálu. Trojice poslanců, Bělobrádek, Výborný a Benešík, ale byla nakonec proti a ještě podpořila návrh Ondřeje Veselého, který více zdaňuje pouze loterii. Proč? Zajímalo ho. Nicméně KDU ČSL a její šéf Jan Bartoška se k tomuto hlasování odmítli vyjádřit. Připomeňme, že nakonec byl vládní daňový balíček definitivně schválen v polovině prosince, a to v původním znění. Jehož součástí je i návrh Veselého. Sazby daně z příjmu pro loterie se tak zvyšují o 12% bodů, to je na 35%, zatímco u všech ostatních typů hazardních her zůstávají stejné. Veto Senátu, který sněmovně balík vrátil, poslanci přehlasovali. Vladimíre? Tak my jsme tady řešili jinou otázku, ne daně, ale zákaz nebo jasně, omezení. Ale mělo, je to vlastně je to taky o tom. Tady za prvé, ten pan Svoboda, nevím, kdo to je, tak ten asi nezná legislativu a zákony a českou ústavu, protože poslanci nejsou odpovědní, trestně odpovědní a mají na to právo hlasovat bez toho, aby museli vysvětlovat své postoje jakkoliv. To je jenom plácnutí do vody. To je plácnutí do vody, přesně tak. Na druhou stranu, já osobně v tomto bodě s panem, tak já s tím nesouhlasím ve více bodech, ale s Klausem, já jsem alergický na jméno Klaus, ale nemá pravdu v tom, že hlasoval proti, nebo že se postavili proti tomu vyššímu zdanění těch výherních kartů a automatů. Ty výherní automaty mají nastavený nějaký, tam se nedá zdražovat. Tím, že by se to těm hazardním hráčům zdražilo, a i kdyby se jim to zdražilo, tak zase na tom budou vydělávat. Já osobně bych těmhletěm zločincům, který odrbávají lidi, a je to velmi nebezpečné, já několik příkladů konkrétních lidí znám, ty gambleři, já bych jim to osobně, já kdybych tam seděl, tak bych proto z vyšší zdanění ruku zvedl. Jo, pana Klause teďka podezírám právě proto, že pan Valenta je známý milionář, miliardář, který vydělal miliardy na firmě exekutorské, což je další svinstvo. A takže já nesouhlasím s tím, že nepodpořili zvýšení daní těm výherním automatům. Považuji za nesmysl, aby se to zvýšilo loteriím a jim ne. Druhá věc, co se týče pana Václava Klause, musíme si uvědomit a všichni, kteří tvrdí, že Václav Klaus bude něco nového, vážení, teď to není pravda. Uvědomte si o tom, já potom volám od 90. let, 30 let pomalu, jsem v novinách o tom volal, furt to prosazuji. Přímá demokracie, přímá volba prezidenta, přímá volba hejtmana, přímé volby soudců a tady co nejvíce přímé demokracie. A Václav Klaus by nejradši zrušil přímé volby, máme zatím přímou volbu jenom prezidenta, ale on by to nejradši zrušil a zase by to dal tomu parlamentu, tedy sněmovně a senátu, jako těm moudrým. A podívejme se, kdo sedí v senátu, co to je za gaunery tam. To je Václav Klaus. Václav Klaus je kritický. Jestli pak se někdy, vážení přátelé, četli jeden jediný článek od Václava Klause, který by se postavil proti migrantům. Proti islamizaci Evropy a o snaze islamizaci České republiky. Jestli pak jste slyšeli pana Václava Klause napsat jeden jediný článek proti bezprecedentnímu a do nebe volajícímu svinstvu, který udělal nejvyšší kasační soud, tedy správní soud, byl tam předsedou, myslím, že pan Baxa, ten to nesoudil, ale který dal zapravdu muslimům, že oni nemusí sundávat ty šátky ve školách a tak dále. Tento zákon má Rakousko. Tento zákon má Francie. Skoro muslimovaná, islamizovaná Francie. Má to dokonce i Švédsko. A tady? To je, prosím vás, první krok k
pomalé, postupné islamizaci České republiky. Já bych řekla, že to další krok. Další krok. Protože prvním krokem je odmítnutí návrhu SPD na přijetí zákona o zákazu islámské ideologie. Ano. Protože islámská ideologie je vražedná ideologie. Je to podívejte se do Koránu. Islám. Je to jistě, že jo. A toto já jsem od pana Klause nikdy ani slovem neslyšel. On není ani příznivcem vystoupení z Evropské unie. Ano, dokonce to zesměšňoval. Ano, zesměšňuje to. On tvrdí, že je potřeba ji kultivovat. Ano. Jo, to je, prosím, pěkně kultivovat něco, co je vyloženě fašistické, jako Evropská unie je, no tak to je směšné. A ti lidé, kteří si myslí, že Václav Klaus je nějaký opravdu záchránce naší republiky, vážení, krutý omyl, takhle si mysleli lidi z počátku 90. let o jeho otci. A podívejte se, díky jeho privatizaci jsme přišli o 2 až 3 biliony korun, které si rozkladli různí Bakalové, Rittigové, Kožení, Krejčířové a další zločinci, kteří kromě Krejčíře nebyli nikdy potrestaní. Já to vidím... Je to totéž. Já to vidím tak, že když někdo nechce zvýšení daní u hazardu, a víme, že ve sněmovně se pohybuje spousta lobbystů a zdůvodňovat to tím, že nechci zvyšovat daně, tak je, skoro bych řekla, až trapné. Je to vypovídající o tom, že tam může být nějaký tlak a já bych se docela za to styděla. Ale co se týká Trikolory, tak máš pravdu, Vladimíre, já si taky myslím, že to nebude vůbec nic nového pod sluncem. ODS 90. let. ODS 2.0. Ano, tak, a teď se podíváme teda na tu migraci, kterou jsi zmiňoval. A skočíme do Itálie, do Neapole. Bomba už vybuchla. Město v zajetí nelegálních migrantů. Drog a násilí. Nový plán Evropské unie na přerozdělování imigrantů už leží na stole. Díváme-li se na Neapol z výšky, první věc, které si všimneme, je velký počet kopulí a křížů. Neapol bývala označována jako město 500 věží. I dnes má Neapol největší počet sakrálních staveb na světě. Nyní je však zaplaveno imigranty z muslimských zemí a zvolna se mění v jednu velkou no-go zónu. Itálie se po politickém zemětřesení znovu otevřela imigrantské vlně, což sebou přineslo dramatický nárůst počtu imigrantů. U moci jsou strany, kterým se před volbami podařilo přesvědčit voliče, že chrání jejich zájmy. Vítěz voleb Matteo Salvini je odstaven mimo hru. Alega. Preference jeho proti migrantské strany Ligy závratně rostou, ale není to nic platné. Právě Neapol ležící na imigrantské trase z Turecka trpí nejvíc. Itálie otevřela své přístavy a úřady spolupracují s obchodníky, dovážejícími do země lodě plné imigrantů. Důsledky jsou katastrofální. Německo již v rámci Evropské unie připravilo nový takzvaný Seehofer plán na přerozdělování imigrantů mimo jiné z Itálie. Do členských zemí, tedy i do České republiky. Tento plán se má stát skutečností v polovině příštího roku, kdy začne německé předsednictví. A podíváme se na starostu Neapole. Integrace, ne zdi, křičí neapolský starosta Luigi Di Magistris, který ve funkci přežil už od roku 2011, ale příště už podle všeho zvolen nebude. Neapol vychází, z Neapole vychází nový humanismus, takže my chceme kandidovat za hlavní město Středomoří. Bezpečnost se nezajišťuje pomocí zdí, ale integrací. Jo. A tady jedna obyvatelka čtvrti, paní Delaide Dario, říká, jsme zde jako rukojmí. Tak jako každý den, když vyjdu z domu, na chodnících najdete tyto osoby, které nás tam drží jako rukojmí. Zabírají každý kout, kouří drogy, opíjí se, dochází mezi nimi k násilí. A otázka reportéra ze sociálního hlediska, je situace v této čtvrti jako časovaná bomba? A ona říká, ta bomba už vybuchla. A máme tady další obyvatelku čtvrti, paní Adelén Mazale.
Mazalela. No. Máme strach vyjít ven a ukázat se na ulici, protože jejich moc, máme strach se ozvat, to jsou barevní a pocházejí z Afriky a mě to nezajímá. Co mě zajímá, že já tady kvůli těmto osobám nemohu žít a také kvůli úřadům, které mě neochrání. Takže vážení posluchači, takhle to vypadá v Neapoli. A Evropská unie chce tuto situaci řešit na úkor dalších zemí, konkrétně i nás, a Polska, Maďarska a dalších zemí, které se bránily přílivu. Vladimíre, co ty na to říkáš? Dvě věci, Sení. Pan starosta Neapole, nebo primátor Neapole, tak teď má, já teďka nevím, jestli v komunálních volbách je taky pětileté funkční období v Itálii jako parlamentní, tedy, protože jejich sněmovna je na pět let, teda ty volby jsou v pětiletém období, tak nevím, jestli ten, ale pravděpodobně asi taky na pět let. Takže minulé volby, které se komunálu děli, byly v roce 2018 na podzim, jestli se nepletu. Já si myslím, že to bylo v letošním roce. Nebo dokonce v letošním roce. Bylo to v letošním roce, myslím. No to je jedno. V letošním současně, roce. Současně, že s evropskými volbami se konaly. Myslím, že tak, ano, myslím, že něco Monika říkala Piloni, že tam byly komunální volby a já jsem, takže pan starosta tam bude buď 4 ještě, nebo 5 let, já nevím, jak je to dlouho, jak ty komunální ty to nám mandáty. Řekne Monika Piloni, která tady bude v lednu. Tady je důležitá jiná věc. Já jsem čekal po půjčina Matea Salviniho, že se Italové zvednou, že tam udělají brajgl, jak to sice zbytečně, ale přece jenom se bránili žluté vesty. Ale tady, vážení, musíme si uvědomit jednu věc. Evropská neofašistická komise pod vedením Berlína tady buduje čtvrtou německou říši. Francie je trpaslík, který bude poslouchat. A oni chtějí v podstatě zničit Evropu, aby mohli ovládat Němci. Italové a všichni musí přijímat zákony, které si ta fašistická Evropská komise vymyslí. A ta má teďka jeden veliký plán. Co nejvíce migrantům, největšímu počtu migrantů dát volební právo. A co nejrychleji. A co nejrychleji. Jakmile tyhleti vetřelci, tyhleti dobyvatelé dostanou volební právo a evropští lidé jsou zdegenerovaní, zdecimovaní a nechodí k volbám. Stejně jako u nás. 40% lidí nechodí k volbám. A nebo volí i třeba, když jsou to vlastenci, takovým stylem, že vlastně jejich hlasy propadnou právě té vládní většině. Přesně tak. Tak pak bude západní Evropa co nejdřív chalifátem. A jestli se naši politici V4 nedomluví a nezačnou tyhle ty jejich nesmyslné příkazy a směrnice bojkotovat, odmítat, oni nám můžou dát sankce. Tak řekneme, no tak si dejte sankce, tak my vám to nezaplatíme. My vám nedáme dotace. No tak my vám nebudeme platit ty ohromné příspěvky. No, teď my tam stejně nacpeme víc peněz, než oni nám dají. No Vladimíre, to je taky důvod, proč vznikl ten spolek chlívek, milion chlívků pro demokracii. Tohle byl důvod, proč vlastně tady ta neziskovka tady začala škodit. To je, jako, je zcela jasný, evidentní. Aby tady se nedostávaly tyhle ty názory moc mezi veřejností. A tohle to přesně vede k tomu, že to dopadne v té Itálii stejně jako ve Francii, ve Švédsku, v Norsku, v celé západní Evropě. Teď oni si tam ty státy přestávají ty jejich vlády nad tou vlastní zemi vládnout. Dokonce i armáda se v některých švédských městech v Göteborgu bojí do některých míst jít. No tak sakra, teď mají kulomety. Jenomže dokud se ti lidé nechají takhle oblbovat, tak se nic nezmění. A já jsem jenom zvědav, my máme volby až v 21. roce, to už tady může být taky pozdě. Tak teď se podíváme do Británie, kde nebylo pozdě.
kde premiérem je se tam stal. Dobře, co se týká imigrace. Migrace ztracená. Ale podívej se, oni přece jenom mají teďka tu situaci ve svých rukou a uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet, jestli budou mít na to dostatek sil, vůle nebudou politické a tak dále. Já to neřeším, je to možné, není to možné, uvidíme, ale v každém případě se tam začíná řešit podstata problému, která je ve Velké Británii. Boris Johnson začne vyšetřování proti Georgi Serešovi. Sereš ovlivňoval britské volby a v uvozovkách vzdělával britskou veřejnost, jak má volit proti Brexitu. Britská konzervativní strana v čele s premiérem Borisem Johnsonem vyzvala podle deníku Daily Mail na naléhavé vyšetřování globalizačního miliardáře a manipulátora měny George Sereše. A teď mě omluvte, protože překládám ze slovenštiny. Strana vyzvala na naléhavou sondu volební komise na přezkoumání Open Society Foundation. Známe všichni tuto neziskovku, která je aktivní na Slovensku, ale taky u nás. George Sereše v USA. Prokázalo se, že Serešova neziskovka vložila přibližně 4 miliony dolarů do kampaně proti Brexitu, které vedly k historickému hlasování v roce 2016. Serešova nadace otevřené společnosti se sídlem v New Yorku převedla finanční prostředky pro evropské skupiny Best for Britain pomocí londýnské přidružené společnosti. To Serešovi umožnilo obejít zákon proti zahraničním darům politickým organizacím ve Spojeném království. Best for Britain navrhla webovou stránku, která instruovala britské občany, jak takticky volit kandidát proti Brexitu v naději, že zdecimují Johnsonovi šance většiny v parlamentě. Finanční žralok, který se narodil v Maďarsku, si vydělal svoje miliardy tím například, že v roce 1992 vyvolal takzvanou černou středu a prakticky rozbil britskou měnu. Tato událost způsobila paniku ve vládě bývalého premiéra Johna Majora. Sereš tvrdí, že jeho láska k Británii ho vedla ke kampani proti tragické chybě, kterou je podle jeho mínění opuštění Evropské unie, jinak nazývané Brexit. Sereš též odmítá, že peníze, které dal na antibrexitové kampaně, se využily na stranické nebo volební účely. Podle něho byly použité jenom na vzdělávání britské veřejnosti. Od roku 2017 získala společnost BFB od společnosti Sereš 2,7, tedy 3 a tady je v závorce 3,5 milionu dolarů, což teda bylo 2,7 britské libry. Údajně byly odhalené na účtech londýnské pobočky organizace, které sdílí kancelářskou budovu s dalšími skupinami proti Brexitu, jako je například Open Britain a European Movement. Obě organizace hrály po prvním vítězství Brexitu rozhodující úlohu v kampani hlasování lidí za další referendum. Takže Sereš jako globalista prosazuje zájmy svoje a zájmy globálního kapitálu všude tam, kde nemá podle něho také podmínky, jak by si představoval. Dělá tak přes celosvětovou síť neziskových organizací, které během svého života vytvořil a které financuje. Ty prosazují jeho zájmy v konkrétních zemích. Sereš tímto způsobem vede hybridní války proti jemu nepohodlným politikům a ideám a zasahuje do politických procesů v zemích po celém světě. Sereš ovlivňoval i volby ve Slovenské republice v roce 1998 a dodnes skrze svoje organizace ovlivňuje atmosféru v zemi s důrazem na blížící se volby. Serešova politická činnost vedla k zákazu jeho organizací v několika zemích. Článek napsala Andrea Lopatková. Já tam ještě musím dodat, že ovlivnil samozřejmě i prezidentské volby na Slovensku, že Čaputová to je jeho kůl,
kůň a za ní stojí i jeho peníze a nevládní organizace. A nejenom Čaputová, oba dva kandidáti ve druhém kole byli jeho lidé, protože on si, to sichroval, že jo, no a hold, tak tam dali Čaputovou. A jinak, co se týče té Británie, tak tam sice fandím, velice fandím Borisi Johnsonovi, on je sice takový excentrik, takový, řekl bych, poděs, já jsem viděl tu fotku, jak si dal u Trumpa nohy na stůl, jo, tak to by normální člověk neudělal, ale na druhou stranu on si prosadil vystoupení, měl by vystoupit oficiálně 31. ledna příštího roku a další rok budou trvat všelijaké ty přístupové odchozí dohody, abych tak řekl, ale takže mu fandím. Zbavila se toho břímě, toho evropského žaláře, toho neofašistického spolku, ale na druhou stranu tam mají už, aspoň podle sociologa Petra Hampla, překročenou míru návratu, co se týče percentuálního vyjádření muslimů a těch Afričanů k původnímu obyvatelstvu. Tam už mají přes 18%. Jo, tyhle ty, a dokonce některé odhady říkají, že tam je jich daleko víc, přes 20%, jenom protože jsou tam ilegálně, jsou tam taky na černo. A tak tam vidím veliký problém. Teď už ovládají 9 měst. A na druhou stranu, Vladimíre, je to země, která měla spoustu kolonií. Já se nedokážu vžít do myšlení tady těch lidí, které vlastně okupovali obrovská území tady těch států. Takže je to tam třeba je ten vztah prostě k lidem z těchto bývalých kolonií prostě jiný, než je u nás, než my si vůbec můžeme představit. Tam je to no, dlouhodobě vlastně ovlivňované tím, že ale to nebylo to jenom součást kolonialismu. Ale ono to nebylo, to neskončilo koncem kolonialismu. Tady máme neokolonialismus. Podívejme se, co to je Commonwealth. No, teď o tom mluvím. No. To je neokolonialismus de facto. Ale to je jiná otázka. Ale otázka je ta, že Velká Británie byla klasicky evropskou zemí a stane se chalífátem a jestli budou v Evropské unii nebo nebudou, to na to vliv mít nebude. Na druhou stranu jsem velice rád, že vystoupí, protože to ukazují těm ostatním zemím příklad. Trvalo to, já jsem četl takový článek člověka, který říkal, podívejte se, jak velmi ekonomicky silná země, jako je Velká Británie, jak to trvalo dlouho a bolestně. Já nevím, kdo to napsal, ten článek, ale ten člověk se mýlí, protože se dostalo do premiérské funkce příznivkyně Evropy až za hrob, Theresa May, která dělala všechno možné i nemožné, aby znemožnila vystoupení a naplnění se lidového plebiscitu, ano, tedy referenda o Brexitu. Když to ty 3 roky dělala ona. Ano. A ty lidi se tam Brexit je naplnění demokracie. Vzpomeňme si, co říkala Margaret Thatcherová. Ta říkala, že veškeré snahy o Evropskou unii povedou pouze k rozpadu klidu v Evropě a k rozmíškám. Byla zásadní odpůrkyní Evropského společenství, teda Evropské unie, a měla pravdu. Dobře, takže teď se v další zprávě podíváme do zprávičky o Terezi Spencerové, která píše, mnohé evropské země jsou Spojeným státům vděčné za sankce proti Nord Stream 2, konstatuje americký velvyslanec v Německu. Berlín americké sankce odmítá a konzorcium, které plynovod staví, trvá na tom, že jej i dokončí. Proti sankcím se postavila i Evropská komise, podle níž by evropské firmy neměly být trestány za legální podnikání. Dostavba plynovodu ale kvůli sankcím naráží na problémy, protože nejsou okamžitě k dispozici specializovaná plavidla, která by proložila posledních pár kilometrů rour po dně Baltského moře. Příště nám snad zakážou i dýchat, reaguje na sankce Rusko s tím, že plynovod prostě dostaví. Ono to bude nějaký měsíc trvat,
ale jistě, že Rusko je schopné to dodělat v nějakém slušném termínu. Konec konců jsou to velké peníze, které už jsou tam prostavěné. Já už jsem to tady říkal, kolikrát tady probíhá už několik let skrytej boj o nadvládu, hegemonii nad Evropou. Američani si pořád myslí, že jsou suverénní četníci světa a že když dají sankce do prčice práce, Němci na to kašlou. Jediní takový přízdi srálkové, jako jsme my, to dodržujeme, ale Němci vesele obchodují s Ruskem a Američanům dokonce asi o 30% nebo okolik zvednul se obchod s Ruskem. Jo, ale v ostatním dávají sankce. A podívejte se, na kolik firem ty sankce byly, když se na ty Američany můžou vykašlat. A Němci to dělají. Tohleto, protože samozřejmě tam je příliš mnoho velkých hráčů. A příliš obrovský dluh Spojených států. Ne, v Německu. Je příliš velký počet velkých hráčů, kteří jsou napojeni na ruský, na spolupráci s Ruskem, konkrétně na ten plynovod. Podívej se, Mercedes a tak dále, další. Jistě, oni tady, si postaví fabriky v Rusku. Ty naši lidi, jako je Hřib, nebudu mluvit o tom idiotovi z Řepory, to je idiot, který... Nestojí za to vůbec o něm. Jistě, nestojí za to. Ale tyhle ty politici a tyhle ty blbci, kteří tady řvou Štětina a podobný Langšádlová, která by hodila bombu atomovou, ale jak Macron dnes do zadku čínskému Xi Jinpingovi vyloženě do zadku, aby si tam Xi Jinping od něj objednal od Airbusu letadla, aby užil toho průšvihu s těma Maxama osmičkama Boeingu. Vyloženě, když jsme to viděli na těch videích, jak mu nový stěže, jo, to samý se dohadujou s Rusy. Všichni s nimi chtějí obchodovat. Indie, jenom ty naši debilové, tady, aby byli amerikanečtější než Američani. Americký pindosníci. Pindosníci, no, jak to říká Bjakin. Tak tady dělají takovýhle nesmysly. Já tomu nerozumím. A víš, co mě nejvíc štve? Já vím, za dva dny jsou Vánoce. Víš, taky... to říkají lidi, kteří mají svoje příjmy jistý. Ty nejsou závislí na obchodování a tak dále. To jsou prostě paraziti, který... Ale to je jasný. Ale víš, co mi zaráží? Že taková spousta lidí tyhle ty piráty a tyhle ty další debily volí. To mě zaráží. To nevidí. To je prostě degenerace, víš? V Evropě je placených 20 stran pirátských s Sarešem. Dokonce to vyšlo teďka někde na nějakém zahraničním webu. 20. Nikdo neuspěl v evropských a v komunálních, teda myslím státních volbách, parlamentních volbách. Jenom u nás čeští debilové volí piráty, kteří jdou proti zájmům českého lidu, národa a státu. No, protože oni ani nevědí, co to je národní zájem. Nevědí. To jsou hlupáci. Tak. A to nejsou hlupáci, jsou debilové. No, a teď se mi to tady ztratil, ale přece jenom zajímavá zpráva na závěr. Jo, na závěr. Tak si představ, Vladimíre, že pro případ globálního zhroucení internetu nebo rozhodnutí Spojených států, že odpojí Rusko od internetu, tak Rusko v pondělí na ostro otestuje možnosti ruského internetu, a to tím, že řízeně odpojí zemi od internetu světového. Tak co myslíš? Jako, já už jsem o tom tady několikrát mluvila, já vím. Rusové i Číňani, že pracují na svém internetu, který je možno odpojit, protože ta manipulace, jak jsme před chvíličkou mluvili, těch mladých a tak dále, je taková, to je de facto válka. Ano. Teď se válka nevede zbraněmi. To je hybridní válka. Je to studená válka, jo, která ovšem je opravdu velmi tvrdá. A my jsme tady ti, kteří prohrávají, tak, jak si také zmiňoval. Takže co říkáš na internet? Ale teď je to dobře, protože současný internet ovládá zase americký deep state. Globální mocnosti. To jsou nejvyšší bankéři.
Rockefellerové v Americe, Rothschildové, Morganové, já nevím, Warburgové, Dupontové, nebo jak se jmenujou, to jsou a ti to řídějí, podívej se na to, co se stává, já tam napíšu na ten pitomej Facebook zprávu nebo glosu a oni mě na týden zablokujou jenom za to, když jsem tam napsal o právu šaria. Protože to už se nesmí psát o právu šaria. A bude hůř. A bude hůř. Přesně tak. Tak a tak na závěr tady mám takovou krásnou zprávičku od Josefa Buláka a jedná se o našem času. Je to prostě nějaký pán, který napsal tuto zprávu. Milí přátelé, dnes brzy ráno proběhl zimní slunovrat. Dnes ráno slunce vyšlo v 8.03 a zapadlo v 16.00. Zítra vyjde v 8.03 a zapadne v 16.01, tedy jedna setina. Protože Země neobíhá kolem slunce stejnou rychlostí, ale v přísluní zrychluje. Předbíhá východ slunce na naší polokouli. V důsledku tohoto jevu bude slunce vycházet později ve čtvrtek v 8.04 a zapadat v 16.02. Takže trvání bílého dne bude stejné jako den po slunovratu. Prodlužovat se začne dne 29. prosince, kdy vyjde sice taky v 8.04, ale zapadne už v 16, tedy až v 16.05. Jupí, od 4.1. roku dne rychlejší prodlužování dne na úkor noci. Takže to by takové pozitivní. Já říkám celý život, když jsem byl mladý, tak mi to bylo jedno, ale celý svůj pokročilý život, že nejhorší měsíce v roce jsou listopad a prosinec. Největší tma, nejkratší dny, nejhorší měsíce. V lednu už to je přece jenom náznak. Jo, tak tomu se taky stahuje spousta pranostik a mě vadí listopad a prosinec úplně nejvíc. Tak, vážení a milí posluchači, a to je poslední zpráva, my se s vámi loučíme a já vám jenom, tady je taková ochutnávka písničky, kterou uslyšíte jako dárek od nás ze Svobodného rádia. Zahraje jí Martin po skončení tady toho pořadu a je to písnička, zatímco já jsem tuhle písničku chtěla, aby ji Martin zahrál, protože zatímco Greta vykřikuje, že by postavila politiky ke zdi, tak děti z této základní školy zpívají o tom, prosíme vás, mějte se rádi. Je to opravdu odpověď na Grétu. Pohlazení a je to kontrast proti tomu násilí a proti nelásce, která se mezi námi všude šíří. Takže je to opravdu moc pěkné. S úsměvem můžu tohleto říkat. No a zítra tady uslyšíte slovo Boží, protože u nás vystoupí biskup Timotej v pořadu od 19.00. Je to před Vánocemi a takové symbolické. My jsme to nechávali schválně na poslední den před Vánoci a právě proto jsem posunul pořad nad dopisy posluchačů na 17. hodinu. Ale vážení přátelé, i když je tam napsáno, že to je do 19, tak to bude asi do 18.35, protože já budu muset, tam je vždycky tam obtížně navazování spojení, on jim to moc nejde. To víš, Vladimíre, bez spojení není velení. Takže tam musí mít víc času právě na to spojení s pány. Já nevím, jestli už bude pan biskup Metoděj zpátky, to nevím. To bude třeba překvapení. Třeba to bude překvapení, nevím, ale biskup Timotej tady bude určitě, s tím jsem domluvený. Takže to je jenom takový na zítřek, takový poutávka. A nebudeme mluvit o politice moc, budeme mluvit o tom duchovnu, protože víte, já nejsem věřící člověk. Já osobně opakovaně tvrdím, že jsem agnostik, ale jsem křesťan, vychovaný na křesťanských principech. Já jsem dokonce i pokřtěný. A
Opravdu? Ano, já jsem pokřtěný, jako malý dítě mě křtěli, já jsem křtěný Vladimír Jaroslav. Můj kmotr byl můj strejda a jsem byl křtěn na Československé církvi husitské, nebo tak nějak se to jmenovalo. Ale nejsem věřící. Nicméně, já jsem, mě teď vadí ta komercionalizace těch Vánoc. Ta nesmyslná honba za těmi dárky. Mně tam chybí trošičku toho rozjímání. Trošičku toho duchovna. Protože tady máme vzpomínku na narození člověka. Já neříkám Boha, já říkám člověka. Jaký se ještě nenarodil a už se nenarodí. Protože člověk, který ovlivnil svět více jak 2000 let, je opravdu výjimečný a měli bychom v tomto smyslu ty Vánoce trochu taky chápat. Tak já musím k tomu dodat, že zítřejší pořád bude pro všechny lidi dobré vůle a těším se, že se sejdeme. Tak to je ode mě dneska všechno. Já ještě zdravím celou rodinu Svobodného rádia. Chci, protože nemám tolik možností jako Vladimír, vám vyjádřit poděkování, tak činím a děkuji vám všem za krásné blahopřání a za ten úžasný pocit, že jste s námi. Také děkuji, posílám pozdravy do Tábora, do Českých Budějovic, no prostě všude a děkujeme vám moc krát, že jste s námi. My, jak já často říkám, jsme s vámi a neuděláme žádný krok mimo. My prostě zůstaneme, protože stojíme pevně ve svých názorech. Já neříkám, že občas člověk, když má určité informace, může změnit svůj pohled, ale v těch zásadních věcech my stojíme. Takže já vám děkuji, že jste s námi vydrželi až doteď a přeji vám, abyste byli v pohodě, abyste se příliš nehonili. To platí zvláště pak pro naše posluchačky, protože skutečně pro ženy je vždycky ten předvánoční čas naplněn spoustou práce, která se potom zúročí v ten den. Je to pěkné, když se všichni sejdou u vánočního stolu a uvědomí si, že to je vlastně vůbec to nejdůležitější na Vánocích, že můžeme takhle všichni být, nikdy nevíme, co bude příští rok. A tak si máme, to už jako říkám podruhý, vážit toho, že jsme tady všichni takhle spolu. A těmito slovy já se s vámi loučím. Mějte se fajn a brzy se zase uslyšíme. Tedy zítra. Dobrou noc.